Filipe, Filipe, já na to přišel. Já ti nevěřím. Jasný, vyhraj mi 250 000. Jak pro boha? Jednoduše. Jak chceš jednoduše vyhrát 250 000? Přihlásíš nás do kdo pak to hraje a pust mě dovnitř, já neumím s počítačem. Znáte je z Hitradia City a můžete za ně vyhrát 250 000 korun. Registrujte se na hitradiocity.cz a odpovězte na otázku, kdo pak to hraje. Na Hitradiu City. Hitradio City 937 FM.